Ahoj, lidé dobří. Tady mám brambory uvařené ve šlubce. Teď je z té šlubky oloupu. A budu dělat plněné bramborové knedlíky. Ahoj, lidé dobří. Nějak se mi tam nechce to všechno vejít. Tady mám 700 gramů brambor uvařených ve šlubce, oloupaných a pokrájených na menší kousky. Protože je chci presovat tady tím lisem, tak aby mi to šlo trochu líp. A budu ty bramborky lisovat rovnou tady do té robotové mísy. Ahoj, lidé dobří. Nějak se mi tam nechce to všechno vejít. Tady mám 700 gramů brambor uvařených ve šlubce, oloupaných a pokrájených na menší kousky, protože je chci presovat tady tím lisem, tak aby mi to šlo trochu líp. A budu ty bramborky lisovat rovnou tady do té robotové mísy. Tak si nějaký ty brambory takhle nandám do toho lisu. Tak a lisujeme. To je docela dobrá posilovna. Tak máme prolisováno 700 gramů brambor. Tady mám naváženo 300 gramů hrubé mouky. Tady si přidám horouka sůl. Brambory snesou soli dost, takže se nebojím. Tak. Vyklepnu dvě vajíčka. Tak a teď. Co mám toho robota, tak jsem v něm zatím zkusila kynutý těsta a třený těsta. A tohle je premiéra, tak jsem zvědavá, jak se chlapec pochlapí. Teda já vám řeknu, je to paráda, když za vás práci udělá někdo druhej. Tak já si tady teďko popráším pracovní plochu. A to naše krásné těsto takhle vyndám ven. No, a mísa je prázdná. Pěkný, pěkný těstíčko mi udělal chlapeček. Dostane pochvalu před nastoupenou jednotkou. Krásný těsto, krásný. Pryč, ty tebe tam nechci. Tak. To je krásný těsto. To je krásný těsto. Tak, lidé, dobře, já si to těsto rozpůlím. Sice by to nebylo třeba, ale mě se s tím menším kusem bude líp dělat. Jen
si rovnou už takhle připravím ten váleček, jaký potřebuju. Tak. Tak ty čekej. A ty teďko předvedeš, co umíš. Tady mám na drobné kostičky nakrájenou uzenou krkovičku. Tak si ukrojím první. Jsem v záběru. Mocné, co? Tak. Pár kostiček. Masika. A balíme. Plníme. Koulíme knedl. Hezký knedl. Namočím ho v mouce a položím na prkínko. No, ono je to prkno. Tak, ještě jeden před váma udělám. Ještě jeden. Rozplásnu si placičku, přidám trochu masa, zalepím, zakoulím, knedl hotov. Tak, a dokud budu mít maso, koulím knedl. Tak, tady mám 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 knedlíků a 7 placiček. A tady se mi už vaří voda, jdem sázet. Tak opět se chybička vloudila, nasázela jsem knedlíky na pečicí papír, potřela jsem je olejem, přikryla pokličkou a 10 minut si jich nebudu všímat. Knedlíky jsou hotové, surově do nich píchnu, vyndám na misku a nasázím další. Kde mám tu mašovačku? Opět. Jau, hajs! Pomastím olejem. Tak. Přiklopím. A 10 minut. Knedlíčky se krásně povedly, jak malovaný. A tamhle už se dělá zelíčko. Tak, lidé dobří. Tady je babičina mini porcička. Je velice nedokonalá. Chybí smažená cibulka. Protože babička už těžko takové věci tráví. A masiko je tam schovaný. No, takže tak. Dobrou chuť!